hlášení o zpoždění vlaku Rychlík číslo 873 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 3 minuty bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, spěšný vlak číslo 1505 linky R49 dopravce České dráhy do stanice Tábor s odjezdem 16 hodin 13 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Rychlík číslo 873 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 3 minuty bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Rychlík číslo 873 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 3 minuty bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Rychlík číslo 873 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 3 minuty bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Rychlík číslo 989 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Žďár nad Sázavou s odjezdem 17 hodin 6 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 223 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem 17 hodin 15 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 223 service, the X2, operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Červenka, Olomouc, hlavní nádraží, Valašské Meziříčí, and Žilina, departing at 17:15, is delayed by 30 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 114, linky S1, dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem 17 hodin 55 minut bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 114 service, EX1, operated by České dráhy to Praha, Vršovice, departing at 17:55, is delayed by 110 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 583, linky X3, dopravce. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 364, linky X6, dopravce České dráhy, do stanice Plzeň hlavní nádraží, do Mažnice a München Hauptbahnhof s odjezdem 17 hodin 43 minut.